Říkal, že jsi si myslel, že se níž nepustíš. Ne, to je chlapci říkal, že kdyby jsme jeli níž, že to asi nebude smích, že to nestojí. Já myslím, jako jsi říkal, že by se níž nepouštěl, ale nejsi na zemi. Jak si podajem proskoumat ten terén. Já, to bylo zase smích. Ježiš, ale bylo mi dobře dole. Poňa sněh, počkej, pomožem ti.